Tenhle malý, krásný, povedený higonokami, zmodernizovaný higonokami, způsobil spoustu věcí, vlastně hodně změn na naší stránce. To vám řeknu později. Takže vám ukážu krabičku i u tak levného nože, jakým tenhle nůž je leštící ubrousek. Je tady i nějaký povídání, dokonce tady je pytlíček na ten nůž, to je fantazie z toho takového drsného sametu. Pěkně vypolstrovaná krabička. Já ani nebudu dávat hromady. Krásná, ještě s tím přebalem přes vrch proti odření. Tady je uvedený, že je použitá ocel D2 a carbon fiber na střenky. Ale teď k tomu podstatnému, a to je tenhle ten nůž. Ten totiž přivábil moji pozornost k firmě Trivisa, která jinak dělá poněkud dražší nože, než je tenhle ten higonokámek. Ale tenhle ten kousek vyrábí taktéž a je neuvěřitelný. Já od chvíle, kdy jsem zahlíd první takhle vylepšený higonokami na trhu, tak se ve mně probudila moje západní dušička. I přesto, že obdivuju jednoduchost běžných higonokami, kde je jenom ten kousek plechu, čep a čepel, že to je málo dílů. Čím méně dílů, tím méně se toho rozbije. Geniální minimalismus. Ale ta západní dušička si říká, no a proč by nešlo tu čepel nějak zajistit? Tu pojistku jsem vymýšlel trošku jinak, mě by se líbilo šoupátko takhle přes ten břitvovej flipper. Takový šoupátko na těch plechových nožích by se to dalo snadno udělat, že by se tady udělal šoupátko a tím by se to zajistilo. A pokud by to bylo skoseně, by se to jakoby utahovalo, že by to drželo líp. Už jsem to měl namalovaný, měl jsem to vymyšlený, ale nebyl čas na realizaci. Tady vidíte, že tam jsou zřejmě bronzový nebo mosazný podložky u té čepele. No a v Trivise zašli ještě dál, dali mu karbonové střenky. Nevím, jestli to je kompletní karbon, pravděpodobnější bude, už to vidím, G10 s tou folií karbonovou. Za 900, tuším, za což ho máme, ano, 900 korun, by člověk ani nemohl chtít víc. Tam stačí, že čepel je opravdu z D2. Jo, ta tady je uvedená. Liner lock, masivní kostra. Klips bych tady možná oželel, protože tohle se bude špatně tím hrotem napřed strkat do kapsy. Na to je buď lepší mít pouzdro, anebo ho nosit jenom tak v zadní kapse, a to tak, že tím břitvovým fliprem nahoru. No, udělali z toho docela masivní liner lock. Těší mě, že krásně drží vůle, že tam žádný nejsou. Pěkně přesnej liner lock, aspoň u tohohle kosu. Dodrželi ten klasický tvar, jaký mají čepele nožů higonokami. To byla další věc, že tam byla ta uhlíkovka a hodně lidí se ptalo na nerezovky, na nějaký kvalitnější. To zase třeba mě nevadilo. Já uhlíkovky mám moc rád. A to, že časem můžou skorodovat, tak s tím se musí počítat. A dá se to řešit, dá se to přeleštit. Odrezit. Takže velký překvapení a velký potěšení, protože já jsem, to je několik let, tak jsem narazil na tenhle, na podobný higonokami. A to bylo vysloveně od nožíře, to byl nějaký originál kousek. Byl strašně drahý a hrozně se mi líbil. A vypadal hodně, hodně podobně, jako je tenhle nůž. No a vidíte, a už je v sériovce. Asi se líbil taky ještě někomu dalšímu, nejenom mě. Parádní kombinace higonokami a moderního západního linerlocku. Ví. EDCčko.